Takhle to vypadalo v roce 1989, kdy si lidé připomínali osudy studentů perzekuovaných hitlerovským Německem. Takhle to vypadalo 28 let poté. Boj proti útlaku ze strany nacistů i komunistů si stovky lidí připomněli na náměstí Svobody projevy pamětníků. Do programu organizátoři zahrnuli vystoupení studentů JAMU či písně v podání Šimona Petáka. Tam jsme museli počítat i s tím, že to případně nepřežijeme, ale v té chvíli prostě to už byla zásadní věc do toho jít a strach by nás pouze zdržoval. Letošní rok byl výjimečný tím, že se organizátorům podařilo sjednotit všechny vzpomínkové akce pod jednu velkou událost. A během 17. listopadu, konkrétně brněnského 17., bylo několik událostí do doprovodného programu. Byl to například lampionový workshop, kde se každý mohl na dnešní den vyrobit svůj lampion. Bylo to pokládání věnce u sochy Jana Palacha na Fakultě strojního inženýrství VUT. Dnes to bylo vlastně živá knihovna a promítání filmu Amnesty International. Brněnského 17. se také zúčastnil rektor Masarykovy univerzity Mikuláš Bek. Já jsem zažil 17. listopad jako student Karlovy univerzity na Albertově a na Národní třídě a do dneška je to pro mě vlastně životní zážitek. Takže pro mě je to opravdu jeden z nejkrásnějších dnů v roce. Osudové události roku 1939 a 1989 si lidé připomínají lampionovým průvodem. Ten vyrazil z náměstí Svobody a bude mít několik zastávek. Pochod pořádá nadační fond studentů Filozofické fakulty Masarykovy univerzity. Oslavy 17. listopadu zakončili pořadatelé společně s účastníky na Kraví hoře, kde zaspívali českou, slovenskou a studentskou hymnu. Vyzdvihli také důležitost připomínání listopadových událostí a udržení demokracie. Pro Muni TV Natálie Terčová a Jakub Schönberger.